nejlíp jim bylo, když nevěděli, co dělají. Jednou se potkali a rozděli to skvěle. Špatně, tak se snažili a opravdu si užívali. Jenom existovali a čas běžel skvěle. A chvíle pa se neviděli, jenom si telefonovali a byli na tom ledě. A když se vrátili, už dávno nehořeli, jenom dál usínali, chvíli spolu, chvíli vedle sebe. Saxofon Svitavy. Neky basa Rošnov pod Radhoštěm. Koudyš bubny Brno. Brno, největší vesnice, ve které jezdí tramvaje. Šalgrad. Filia Zuzana zpěv, Bizon City, Zubří. Prostřední kytara, prostřední Bečva, Jarin! Nevlastní bratr Majka Tysona, ale to sami vidíte. To nemusím říkat. Až tam daleko, tam v té sněhobílé budce, Franta Zvuk Ostrava. Zamávejme Frantovi, Franta, zamávejme! Oj, ještě se tady někde v okolí náměstí nalézá Karel, náš nejlepší řidič na světě, Zlín!
úplně na ten konec, úplně ten jako na ten závěr, tak jako významem samozřejmě daleko vepředu před tou množinou nás ostatních, ale úplně na tom konci z vašeho pohledu vlevo, z mého pohledu vpravo. Martin Elknor! Yeah.